Dobrý den. Za mnou vidíte ohradní zeď Střední uměleckého průmyslové školy Sochařské a Kamenické v Bořicích. Je to státem chráněná památka, která k dnešnímu dnu ukončila první etapu, a to je restaurování soch. Vidíte, že nám se posvěřila sochy, se ve spolupráci s městem Bořice přestěhovaly do depozitu místního muzea. O zahájení restaurování této státem chráněné památky se snažili již dvě generace ředitelů přede mnou. A shodou okolností za dobu mého působení se povedlo zrestaurovat všech 8 soch, které můžete zhlídnout v galerii nebo v muzeu města Bořice. Celé restaurování proběhlo od roku 2018. Podíleli se na něm pedagogové pod vedením akademické soubořky Hozové i žáci. Tady se projevila zkušenost našich pedagogů, kteří se dokázali poradit s nestandardními situacemi. Pro zajímavost, bylo docela obtížné tu vlastní fázi transportu i pojistit. Našli jsme v podstatě jenom jednu pojišťovnu, která byla ochotná s námi o tom vůbec jednat pro ten převoz těch soch, a už to samo o sobě deklaruje, jak to byl nestandardní a obtížný úkol. Tak nacházíme se v muzeu v Hořicích, kde můžeme nyní vidět osmici zrestaurovaných soch od Mořice Černila. Ty sochy pocházejí teda původně z ohradní zdi hořické školy a prošly teda docela poměrně náročným restaurováním, které probíhalo v podstatě asi možná 4 nebo 5 let. Každý rok byly zrestaurovány 2 sochy. No a proč teda bylo přistoupeno k takovému zákroku, že ty sochy jsou deponovány přímo tady v muzeu, protože ty sochy prostě byly vytvořeny v roce 1897, takže po těch, 125 letech už prostě byly za svým zenitem, ten pískovcový materiál byl tak skorodovaný, tak problematický, že některé byly dokonce i staticky ohroženy zřícením. Socha Ferdinanda Brokofa, která drží ty atributy, tu sošku a špachtli, tak měla úplně v podstatě oddělenou nohu. Ta socha byla v podstatě opravdu ohrožená zřícením. Někdy v roce 2017 nebo 2018 tak jsem byla požádána o to, abych udělala restaurátorský průzkum přímo na té ohradní zdi, přičemž jsem teda došla k závěru, že skutečně stav některých těch asi 4 soch je tak závažný, že opravdu hrozí to zřícení. Z některých soch tady odpadávaly prostě fragmenty kusů materiálu. A vzhledem k tomu, že se jedná o školu, že jo, kde i vlastně se to nachází blízko Husovy třídy, kde teda je velký pohyb lidí, tak už opravdu hrozilo nějaký nebezpečí pádu. Společně teda se zástupci NPU se dohodlo, že ty sochy budou ještě před zimou sneseny, no a deponovány teda do nějakých krytých prostor, no a potom, jak jsem říkala, každý rok byly restaurovány 2 sochy. Provádělo se šetrné čištění, ty sochy opravdu byly velmi skorodované, zejména v těch spodních partiích. V průběhu historie, tak jak jsem dohledávala, tak tam byly provedeny nějaký zásah asi v roce 67 podle pamětníků, a potom v 90. letech studenti spolu s pedagogy tam provedli nějakou údržbu některých soch, takže ta údržba byla jenom jakoby taková nárazová a nekoncepční. No a taky určitě ty sochy trpěly tím, že v minulosti byly napuštěny fluáty, které způsobily, že se na těch sochách vytvořily takový masivní tvrdý povrchy, tvrdý krusty, ale pod tím ten materiál byl zdegradovaný, skorodovaný, vložně se jakoby listovitě odlučoval, no a takže tam prostě docházelo k té hloubkové korozi. No a v rámci toho restaurování byly ty sochy očištěny, zakonzervována nebo zpevněna ta pískovcová nesoudržná hmota, pak se provedlo doplnění těch chybějících partií, které byly zubem času teda zdevastovány nebo mechanicky odlomeny. Pak určitě se prováděly injektáže prasklin, dochovaných fragmentů, a
Potom bylo nutné i vlastně doplnit chybějící atributy, které byly v průběhu historie zcizeny. To znamená, třeba se doplňovalo tady kružidlo, tady se vytvořila vlastně socha Judita Deáše, která na historických fotodokumentacích ještě byla prostě k vidění. No a co se týče té tvarové rekonstrukce, když se doplňovaly části těch soch, tak naštěstí disponujeme v našem depozitáři Hořické školy malými modely, třetinovými modely k těm sochám, takže bylo dobré jako se vždycky předržet, když člověk nevěděl tvarově, tak jsme měli vlastně čeho se chytit. No a na závěr byla provedena barevná korekce těch doplňovaných částí. No a si v závěru můžu říct, že se to dělalo takovým tím galerním způsobem s tím, že ty sochy už by opravdu neměly přijít zpátky do toho náročného exteriéru. No a do budoucna se teda, to je hudba budoucnosti, ale mělo by se teda začít pracovat někdy na těch kopiích, aby ta ohradní zeď Hořické šutrárny byla kompletní a jako fungovala jako ten architektonicko-sochařský celek, celkem unikátní v kontextu památkové péče. Takže tím, že jsou ty sochy deponovány pod střechou, jsou chráněné proti srážkové vodě, tak teď už jim nebude hrozit to, že budou nadměrně zavlhčovány tou srážkovou vodou. Ta v nich samozřejmě nebude zamrzat v mrazových cyklech, no a neměla by teda nadále probíhat už takováhle destrukce jako v předchozích letech.